Tak přátelé, je to tady jako každý čtvrtek od 7 večer, jsme na Halaxu a nikdo jiný nežli tady ta naše povedená crew, Brick Room je tady každý čtvrtek od 7 do 9, no a dneska máme takový, řekl bych, úplně special edice, special deal, pač jsme přivítali rovnou dva hosty, ten první je DJ Průvan a ta druhá je, řekl bych, hostkyně nebo DJ, lepá to slečna Silvia Delay, takže ta bude hrát zhruba od té 8 hodiny. Přátelé, nebudu to nějak úplně natahovat, samozřejmě laďte Facebook, Brickroom.cz na všech kanále, buď to Facebook, YouTube, Mixcloud, cokoliv. Teď tady v Brickroom na Halaxu za mixem DJ Průvan. Jdem na to? Jdem na to, akce.
sedmi večer.
Underground Live Stream.
Break Room. We'll be right back.
express yourself. Do devíti ta, řekl bych, pořádná porce dobré taneční muziky. Dneska od 7 tady za pultem DJ Průvan. No a od 8 se to malinko promění. Přátelé, je to možná po druhé, po třetí, tu tady máme DJku. Tak já tímto zdravím a vítám Silviu Delay. Ahoj, Silvo. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, odkud jsi přijela vůbec? Ani nevím. Hele, z Prahy. Z Prahy. Jaká byla cesta? Jak jsi jela? Rychlá. Rychlá, vlakem. OK. Hele, co budeš hrát vůbec za muziku dneska? Dneska budu hrát techno. Mhm. Ale uvidím, jestli to bude nějaký melodické, nebo přitvrdím asi. OK, tak hele, budeme se těšit, nějak se pomalu jako rozcvič a jdeme od 8 na to, OK? Taky se těším. Tak jo. Přátelé, jste na Alexu, tady Brick Room za mixem DJ Průvan.
s našlapaným hostem. Přátelé, my jsme velice promptně přeskočili na úplně nový mix, přátelé. Tady u nás poprvé na Halaxu v Break Room DJka Sylvia Delay. Já musím říct, že z tohohle dílu mají radost všechny naše manželky, takže pojďme si užít tu hodinu dobrého techna. Za mixem Sylvia Delay. Waiting there for my mind to turn clear. I was listening to the blood rushing through my ears. And there was something else that I could hear. Have you seen the girl with the red head? She got lost one day and never came back. Turned her back on a world of black and white. Now she walks with bunnies hopping at our side. On a Tuesday morning.
We'll be right back.
Just see me.
Thank you.
Break Room. Každý čtvrtek od 7 večer.